Tak já vás zdravím, jsem Michal Matuška, jsem ze Superkodéru, senior frontend developer a de facto mám na starosti u nás vůbec tady ten vývoj toho desteku jako takovýho, nebo tak nějak jsem se toho sám ujal a kdyby připravuju tu půdu pro to, aby jsme tu práci dělali nějakým způsobem rychleji, aby nám to ulehčilo ty nástroje, co dneska jsou, aby nám ulehčili život a odezdávali jsme i tu práci nějak efektivně. A když jsem prostě procházel tituly, tak samozřejmě ze začátku byl jenom grunt a byl to nějaký pokrok, jo, ta verze stará nebyla nic extra, měla nějaký v sobě bugy a pak se vyvinula ta čtyřková verze a to byla vlastně jak kdyby start toho toolingu u nás, jakože jsme vůbec začali něco instalovat. Zhruba před těma 2 rokama jsme vlastně přešli na z CodeKitu na grunt, taky jsme používali CodeKit. A vlastně přineslo nám to hroznou škálu různých dalších prostě věcí, co se s tím dá dělat. Jo. CodeKit je omezený tím, že vlastně už je to nějakým způsobem sestavený nástroj, navíc teda s nějakým UIčkem a má tam prostě sadu definovaných věcí a vy s tím vlastně nic neuděláte. A naproti tomu Grunt nebo tady tyhle balíčkovače vlastně jsou široce škálovatelný, vlastně můžete si to sestavit tak, jak vy chcete. A to, co si sestavíte, tak se tomu pak říká ten devstack. Jo? Je to vlastně nějaký váš základ, z čeho vycházíte, když začínáte na něčem dělat. No. A u nás jsme došli postupně k nějaké sadě balíčků, který používáme. Když se tady podíváte nahoru na tu obrazovku, tak je jich poměrně hodně. Jo? Ono to vypadá celkem děsivě, ale můžu říct s klidným svědomím, že opravdu používáme na každém projektu všechny tady tyhle balíčky. S tím, že teda Grunt teda instalujeme lokálně vždycky a jsou tady nějaký tooly, jak kdyby pro ten Grunt, co ještě jak kdyby zrychlují ten proces toho, té výroby toho tásku, jako co zpracovává. Pokud určitě budete si ten Grunt instalovat, doporučuji tady tenhle balíček, Jeet Grunt, a on zajistí to, že vám při puštění těch tásků, to tady můžu asi ukázat, to bude lepší, když nastartujete, tady spustí se jako ten config, to vám pak ukážu, jak vypadá. Tak na konci vlastně nějaký watch, jo, teďka puštěný, a to je vlastně ten task contrib watch. A ten čeká na to, než se teďka stane nějaká akce. No a když byste vy teďka cokoliv uložili, tady dejme tomu nějaký styly, stačí jenom uložit, tak ten watcher to hnedka vidí, že se to změnilo, ono se to teda nezměnilo, ale reálně se to savelo, a chytne vlastně tu událost. A on k tomu načte jenom tady tenhle vlastně task, jo, jenomže používá ten stylus. Když byste nepoužívali ten grunt jeet, nebo jeet grunt, tak on by nejdřív načetl všechny ty tásky, které v tom konfigu máte, takže tím pádem vlastně čekáte na něco, co vlastně ani nepotřebujete. Ten jeet grunt zajistí jenom to, že vám loadne ten task, který zrovna aktuálně potřebujete. A dělá to vlastně podle názvu toho tasku, který je tady uvedený. Tady je watch. Tady se chytá, volá stylus. Za mnou to je přímo takhle. Volá se stylus, to je zrovna print, tady nahoře. A vlastně podle toho se chytne tady task, který je nahoře definovaný. A ten jeet zajistí to, že podle tady tohle názvu najde balíček grunt contrib pomlčka stylus. Jo? A ten načte a tím vám prožene vlastně ten výsledek. Takže on hrozně urychlí tu práci. Nebo tu kompilaci. Jo? Zrychlí vám to fakt o řádky sekund, záleží to podle toho, kolik těch balíčků používáte. Tím, že na tom projektu používáme těch balíčků celkem hodně, tak bez tohohle bychom se neobešli. Abych tu klávesnici zežral, kdybych měl čekat třeba 10 sekund, než by se mě naloadoval task, aby se mě reloadly CSS. Takže tohle vlastně kdyby urychlí tu práci. A pak je tam nějaká sada vůbec těch balíčků, které používáme jako pro ten samotný vývoj. Jo? Tak jak tady říkal Dan o spritech, tak my používáme jiný spriteováč. Používáme ho proto, protože je zase nějakým způsobem škálovatelný. My nepoužíváme vlastně jenom
náš preprocesor, který je jako náš mateřský stylus nebo stylus, ale tím, že vlastně dodáváme šablony komukoliv de facto, protože jsme jak kdyby subdodavatele, tak my jedeme vlastně na všech těch preprocesorech. My děláme jak v lesu, v SASu, tak i ve stylusu. Takže potřebujeme jak kdyby ten nástroj co nejuniverzálnější. A zrovna ten Sprite Packer toho dosahuje díky té konfiguraci a taky díky tomu, že ty sprite generuje z nějaké šablony a vy tu šablonu si můžete vždycky přizpůsobit. Vám to zase můžu ukázat, jak to vypadá. Tohle je jak kdyby vlastně ta templatea. Jo, je to nějaká, já nevím, jestli znáte backbone šablony, jak vypadají, tak je to něco takového a vy můžete vlastně si tady napsat cokoliv. Jo. Nám to teďka vlastně z téhle šablony jak kdyby vygeneruje ty stylus mixiny, ale jednoduše prostě to tady během chviličky upravím na les mixiny nebo na sas mixiny, na cokoliv. A vlastně tímhle to můžu ještě dál, jako kdyby i škálovat, kdybych chtěl třeba, nevím, dva sprity sloučit do sebe, nebo bych sem chtěl přidat nějaký třeba media queries na retinovské obrázky, tak to tady jednoduše dopíšu a vlastně hnedka ta šablona mi se mi projeví zpátky do toho stylusu. A můžu ukázat, jak to vypadá reálně na tom projektu. Tady obrázky, složku Sprite. Najdu nějaké ikonky. Přetáhnu je sem. Teďka, když skočím zpátky sem, tak vidíte, že jsem tam nahrál tady x nějakých obrázků. Je to označený jako edit. A teďka se mi vygeneroval, Sprite Packer se chytnul, vygeneroval mi Sprite PNG obrázek a vygeneroval mi vlastně ty mixiny. A ty mixiny vygeneroval podle té mé templatey, co jsem vám teďka ukazoval. Ve výsledku to teda vygeneruje nějaký obrázek, který tady vypadá takhle. Jo, je to vlastně nějaká sada ikonek vygeneroval nějaké mřížky. A ty samotné templatey nebo ty mixiny to vygenerovalo podle té templatey něčeho takového. A vy vlastně můžete jednoduše tu mixinu zavolat v tom stylusu nebo ve svém preprocesoru. My tady používáme i nějaký další jak kdyby nástavby, třeba že nám to vypíše i tu velikost té ikonky, jo, že to nastaví rovnou white a height a nemusíme vlastně tam nic nastavovat. Pokud to třeba použít nechci, že použiju sprite, nevím, stylu nějaký banner a potřebuji, kdyby ten obrázek dát jenom nahoru, potřebuji to bez toho size, tak to zavolám prostě jednoduše. Pokud to potřebuji s velikostí, tak mám nějakou variantu, pak ještě můžu třeba najít i pro jakože jeho background position. Pokud třeba nastavuji nějakou něco obecně ve stylech a potřebuji jenom prostě definovat, jak kdyby ty background positiony, tak zase můžu využívat nějaký jiný mixiny. A je to vlastně na vás, protože si to definujete v té šabloně toho spriteovače. No, pak používáme teda taky ten image min, tomu vám můžu ukázat, jak funguje reálně. Využívá teda nějaký ty modifikátory těch obrázků, který vlastně si to nainstaluje samo jako závislost, ten node balíček. My to vlastně máme navázaný až na samotný export toho projektu. Vlastně vyvíjíme ty šablony a potřebujeme mít jak kdyby všechno pořád přístupný jako debugovatelný, takže neminifikujeme JavaScripty, neminifikujeme CSS. Máme tam nějaký source mapy a takové, bychom prostě mohli se k tomu jednoduše dostat. Ale zase, když to posíláme klientovi, tak chceme, aby od nás ty šablony šly prostě co nejlepší, jo? Optimalizovaný, projety nějakýma checklistama a tak. Máme na to napasaný special task, který jak kdyby vlastně tady tyhle úkony dělá za nás. Máme ho pojmenovaný grunt export. Teďka on provede zase nějakou sadu příkazů. Jo, a teďka vidíte, že vlastně to tady provádí minifikaci těch obrázků. Jo, napíše to, že tři obrázky jsou zminifikovaný a teďka ono mě ten task, který je nakonfigurovaný, tak mě vlastně udělal do rootu toho projektu složku export. V tom mám vygenerovaný prostě tady tu složku aktuálně v tom stavu, v jakým mám, tak mi ho vyexportoval pro klienta. Jo, když se podíváme třeba na JavaScripty, tak vidíte, že je zminifikovaný. Jo? A v tom vývoji vlastně jako takovým, v té složce, kterou mám otevřenou pak v browseru,
tak je normálně, tady je taky zminifikovaný, jo, to je teďka potom, vlastně potom exportu, já vždycky jak pracuji nad tou složkou toho webu a tu vlastně potom kopíru, takže to je vidět reálně, jenom když mám spuštěný jak kdyby ten grunt, když jenom vyvíjím jako takový. A už jenom jednoduše tohle hodit do mailu a jedu, jo. Celý ten vlastně grunt jako takovej, tak jak už tady bylo zmíněný, tak není to žádný extrémní JavaScript, je to prostě sada konfigurací. Tu sadu konfigurací jste vždycky schopni jednoduše vyčíst z toho, jaký balíček zrovna chcete použít. Já nevím, hodí se vám, nebo přemýšlíte, že byste chtěli zoptimalizovat nějaký, nevím, nebo budete chtít používat třeba LESS, jo? Tak půjdete na grunt.js.com. Tady si najdete plugin, jaký chcete používat. Teď si tady najdete, vám to naštěptává prostě sadu těch balíčků, které jste schopni používat. A je dobrý se podívat, jak je ten balíček stahovaný, kolik lidí si ho stahuje třeba měsíčně a tak, abyste věděli, jestli si má smysl nad tím balíčkem vyvíjet. Jo. Nejlepší, co vždycky můžete udělat, je stáhnout si ty balíčky, co jsou jak kdyby od těch vývojářů toho gruntu, co jsou označení tím contrib. Takže vy si vyberete balíček, a teďka všechno, co k tomu potřebujete, máte vždycky u toho balíčku napsaný, takže není to nic složitýho. Jo? Je tady vždycky nějaké nastavení a většinou na konci, když je ten balíček dobře udělaný a dobře popsaný, tak máte jak kdyby celou tu konfiguraci zasumarizovanou. Takže vy vlastně jenom vezmete, dáte si ji k sobě do toho grunt fileu, který vlastně definuje ten váš projekt a už jste schopni to jednoduše používat. Jo? Všechno tady je vždycky napsané, jak si ten balíček nainstalovat k sobě, jo? Jak ho naloadovat v tom gruntu, tohle já třeba nepoužívám, protože používám ten JIT, ten to optimalizuje, a jak si ho nakonfigurovat, aby vám nějakým způsobem fungoval. A to, co pak jednotlivý nastavení dělá, tak vlastně máte popsaný zase u nějakých dobrých balíčků, to je vždycky popsaný, tady prostě máte jednotlivě vypsaný ty parametry a nastavíte si to. No a samotný ten konfigurák se dá psát dvouma způsobama, jednak teda v JavaScriptu, a druhá varianta je CoffeeScript. Tak vypadá to prostě, je to zjednodušený zápis JavaScriptu, to má nějaké výhody navíc. Je to prostě takový, jak kdyby preprocesor pro JavaScript. A ten konfigurák vypadá následovně. Jo? Máte vždycky, já mám tady vlastně na začátku vyvolaný ten JIT grunt a ten mi vlastně loaduje ty tasky, takže už se nestarám o nějaký npm load task, ale tohle vlastně řeší za mě a pak nastává, a to je důležitý, tak v init configu nastává samotná konfigurace těch balíčků. A pak vy si stáhnete třeba balíček tady, dejme tomu třeba CoffeeScript a ten můžete ještě dál to nastavení někdyby větvit si do nějakých svých menších bloků, který jste pak schopni volat samostatně. Jo? My můžeme z konzole, tak já můžu z konzole zavolat grunt a teď název tasku, jo? Třeba coffee. A ono mi to zavolá, jak kdyby ten task. Nebo ještě můžu zavolat konkrétně ten můj jak kdyby vyjmenovaný subtask, jo? Což je tady ten třeba u toho coffee je ten main. Jo? Že já můžu udělat coffee, main a vyvolám jak kdyby ten daný konfigurák toho subtasku. To se samozřejmě hodí třeba u balíčku, kde používáte jak kdyby různé konfigurace. Jo? Já třeba tady používám u stylusu používám jednu konfiguraci pro normálně styly, který se generuje jak kdyby na frontend a druhou konfiguraci pro generování stylu, co je pro print. Jo? A tohle pak volám vlastně přes tady tu dvojtečkovou notaci, volám vlastně v tom watcheru, jo? Co tady bylo vidět. Tady je stylus main, za mnou zase. Jo, to mě vygeneruje kdyby pro ten frontend a stylus print to generuje pro ten print. No, asi jednotlivé nastavení těch balíčků jako nemá smysl popisovat, každý zase musí si najít to svoje, co mu bude vyhovovat. Co já za sebe můžu doporučit, tak určitě na tu minifikaci obrázků ten contrib image min, pokud používáte, určitě watcher jako takový je výborně odladěný. Teďka se tam teda objevil bug
už byl jednou opravený a objevil se tam zpátky. Nevím, jestli jste si to tady všimli. Jsem v té složce měl takový fantom, tady ten no delete. A ten se nesmí smazat, protože Watcher neumí sledovat složku, která je prázdná ve chvíli, kdy se ten grunt pustí. Jo. Takže proto tam je kdyby tady ten slepej obrázek, který vlastně nic nedělá, on se ani potom jako neexportuje nikam, ale je tam kvůli tomu, aby se vůbec ten gruntář chytnul, nebo ten Watcher jako takový. A už to bylo opravený a teďka v té poslední verzi, při té aktualizaci, se mi to tam nějak dostalo zpátky a já už jsem nebyl schopný najít tu verzi, v které to bylo opravený, takže jsem tam musel dát tady tyhle strašáky takový. No a pak třeba používáme, my nevyvíjíme jak kdyby šablony v čistém HTML-ku. Jo, někdo používá, já nevím, nějaký JD, Slimy, já nevím co, jsou různý takový ještě jak kdyby preprocesory zase pro HTML-ko, ale my používáme obyčejný PHPčko. Jo. Používáme ho proto, aby jsme si usnadnili život, třeba když nám klient pošle, že by chtěl změnit hlavičku, tak my třeba děláme projekty, kde těch šablon je třeba i 60, jo, pro ten projekt, že prostě jsou různé stránky a teďka, kdybyste se měl upravovat jako hlavičku v 60 šablonách, tak asi se by se mi to nechtělo. Takže prostě používám PHP, nějaký inkludy a tak dále. A máme vlastně na to task, který nám kdyby z PHP šablon generuje statický HTML, který pak posíláme klientovi nebo programátorům k napojení. Jo. Vypadá to úplně jednoduše. Ve složce tady to je. Máme nějakou složku prostě, kde je nějaký PHP, nějaký základní soubor. Máme tam nalinkovaný header footer. Může tam být jako cokoliv, může to být různě rozvětvený. Používáme to třeba i na když chystáme šablony, které pak se napojují jako na nějak že to funguje jako Ajaxově, celý ten web, jak kdyby nefunguje vůbec přes klasický reload, ale je to prostě přes push state, tak vlastně tím i simulujeme těm programátorům, jak chceme, aby nám reagovali na odpovědi. Takže chystáme jak kdyby takový JSON wrapper, kam načítáme tu šablonu jak kdyby v JSONu a tím vlastně máme všechno ohlídané, jak vlastně tu komunikaci při Ajaxu, tak i standardní šablony, který ten člověk napojuje. No a když pak samotný ten task pustím zase ten watcher. Takhle se mi vždycky vlastně na začátku, to je taky důležitý, když pustíte kdyby ty tásky, tak je dobrý, než si pustíte samotný watcher, tak si vlastně ten projekt kdyby ještě předtím sestavit, jo, abyste jak kdyby měli všechno aktuální v tu chvilku, kdy ten projekt pouštíte. Je to výhodný ve chvíli, kdy spolupracujete na tom projektu s více lidma, protože já nevím, upravím nějaký iklonky nebo něco, teď to pušnu do Gitu, teď se to někdo stáhne a on ty ikonky třeba nemá v tom spriteu, jo? Nemá je ve stylusu, takže vlastně reálně není schopný používat, hodí mu to třeba error načítání obrázku v browseru, takže vlastně takhle, když si pustí grunt, tak se mu hnedka ten projekt nejdřív sestaví a pak se teprve pustí samotný watcher. Ten watcher vlastně dělá to stejné, co to samotný sestavení. No a teďka máme to PHP, uložím PHP, tady vidíte, že se chytne se tak, task, která teda ten grunt PHP, tu HTML. Na to máme my ještě navěšený, že vlastně když vkládáme jak kdyby obrázky do HTML, tak my u nich negenerujeme vůbec žádný white a height jako rozměry. My tam dáme prostě SRC a tady ten task zase nám k tomu obrázku vygeneruje ty jeho rozměry, což je důležitý, aby to v tom HTML bylo. A ono to ve výsledku vygeneruje zase do té vybuilděné složky, nějakou šablonu, která je index HTML. Jo, ale je to normálně sestavení toho HTML. No, to je asi o gruntu, tak nějak jako ho používáme. Pak ještě používáme další takový balíčkovací nástroj, to je samotný Bower, který už tady byl představený. Bower neslouží teda jenom ke stahování závislosti JavaScriptu, jak tady bylo zmíněný, ale slouží ke stahování závislosti čehokoliv. Vy si můžete do Boweru ukládat vlastně jednotlivé komponenty, jak CSS-kový, můžete si tam ukládat obrázky, můžete si tam dělat balíčky teda i pro JavaScripty, nebo globálně to může být nějaký balíček. Jo. Může to být třeba, dejme tomu, Lightbox. Asi určitě každý znáte, prostě nějaký Lightbox, který odevírá
odevírá obrázky. Že ta je komponenta, která má JavaScript, je to komponenta, která má styl a je to komponenta, která má nějaké svoje obrázky, prostě jako třeba křížek na zavření a tak dále. A vy jste vlastně schopni si celou tady tu složku stáhnout a jak kdyby nalinkovat do toho svého projektu. Jo, že slouží to jenom k tomu JavaScriptu. A co je teda důležitý, tak my vlastně ten Bower používáme tak, že nebo Boweru podstata je to, že on vlastně stahuje i závislosti těch jednotlivých balíčků. Jo? A vy vlastně když někdo vyvíjí ten balíček, tak vlastně on u něho říká, na jakých dalších pluginech on vlastně závisí. A to vlastně říká ten Bower. Já vám ukážu tady přímo nějaký balíček, co tady mám náš vyvinutý. Jo, tady Bower JSON. A já mu tady v těch dependencích, to je vidět, řeknu, potřebuju jQuery, potřebuju SK jQuery BBQV, potřebuju jQuery browser a potřebuju SK waypoint menu. Jo? Tady jsou nějaký private URL a on to postahuje. Já vám můžu ukázat ještě, jak to postahuje. Jo, když tady dám teďka... Jo. Tak teďka on vlastně vygeneroval vám strom těch závislostí, jak na sebe navazují. Jo. Vidíte, že do projektu jako takového jsem si já sám nalinkoval, že chci jQuery, že chci tady tyhle pluginy. A teďka waypoint menu a jak kdyby každému tomu balíčku to prostrčí vlastně zvlášť. Jo. A pak to vypadá takhle, že vlastně máte složku Bower Components a vlastně v celé té složce těch Bower Components máte vlastně všechny ty závislosti na stejné úrovni. No, není to nějak zanořený nebo tak. A tohle my vlastně ještě pak používáme dál nějakým způsobem. To je teďka hodně takový moderní přístup, jak kdyby k tomu, jak se vyvíjou JavaScripty, ale to nevím, jestli vás úplně zajímá, ale jak kdyby tak jsou moderní jak kdyby, komponenty. Jsou dva přístupy, jak ty komponenty dělat. Jedno je Require.js, nebo AMD Loading, a druhý je jak kdyby Common.js, což je přístup toho samotného nodu, tak jak funguje grunt a tak, což je vlastně tady ten zápis, ten require. Jo. A tím já vlastně říkám, předtím než vůbec tady začnu něco programovat, tak řeknu, tenhle balíček prostě potřebuje jQuery a tu jQuery mě ulož do dolaru. Vlastně používám jak kdyby lokálně, nemám žádnou window.jQuery, že bych ho měl globálně, ale mám prostě jenom pro ten balíček jak kdyby nalinkovanou. Celý ten balíček si hodím někam do Gitu. Řeknu si, že třeba zrovna tady ten... zůstanu... Tady ten waypoint menu. No, zrovna tam ne. Jo, ten waypoint menu zase potřebuji jQuery, budu tam používat. A potřebuji ten balíček, co jste viděli předtím, takže si ho zase natáhnu prostě do nějaké proměny a pak to vlastně už píšu nějaký skript, něco tam prostě tvoří. Jo. A mám ty závislosti vyřešené. A o ty závislosti jako takový se mi stará ještě jeden balíček v tom gruntu. Jmenuje se Browserify. Nevím, jestli jste o tom slyšeli. Mají logo jakého Harryho Pottera. Ukázat stránku. Jestli jste o tom neslyšeli, tak určitě doporučuji. Protože vám to jak kdyby vypíšete ty JavaScripty samostatně. Oni tady mají někde toho Harry Potter, já mám musím najít. Jo, tady je Harry Potter. Tak vlastně ten browserify, vy vlastně vyvíjíte teda samostatně nějaký JavaScripty, máte rozsekaný na X fileu, vlastně vás vůbec nezajímá, jak kde máte vložený, nebo kde máte vložený, vás zajímá, ale prostě píšete je separátně, máte vždycky nějaký scope na nějaký daný balíček a pak si těma regulérama jenom řeknete vlastně, který zrovna ten balíček potřebujete pro který a na výsledku se vám vlastně sestaví, jo, sám. A on vlastně nepotřebujete linkovat do HTML-ka prvně jQuery a on vlastně nejdříve za vás udělá tu strukturu těch závislostí, jak musí být jednak ty pluginy naloadovaný po sobě a taky vám z toho vlastně sestaví jeden file, jo, že vlastně vůbec neřešíte vlastně tu aktualizaci té patičky toho webu nebo té šablony.
ale mu zase můžu ukázat, jak to vypadá. A to bude asi poslední věc. Mám tady vlastně nějaký ten balíček, který mám připravený, SKV, poměrnou historii. A když já na něm pustím teďka ten watcher, nebo ten task jako takovej, tak se tady na konci... Jo, tak tady to musím chylnout, jo. To je takový jeden fail, nemůžete být pustěný, jak kdyby dvě instance watcheru zaraz, jo. Na to bacha, nebo ono vám to vždycky řekne, že už, jo, tady dole to napsalo, ten port, na kterým běží ten watcher, tak už je sledovaný. Ono dokonce ten port vlastně jde nastavit přímo v tom watch tasku, takže možná byste nějaký jako x instanci rozjeli. A asi byste tam museli generovat nějaké náhodné číslo, abyste byli schopni prostě to rozjet. Já to nepoužívám vždycky kilnu a vyměním jeden. No, takže to ještě jednou pustím ten. Když to mělo projít. Jo, tady vidíte Broserify Watch. A ten je tady kdyby speciální ještě z balíček pro ten samotný Broserify. Kdybych sledoval kdyby JavaScripty tím watcherem jako takový, tak on to dělá taky, ale dělá to hrozně pomalu, protože vždycky vezme celý ten file, nebo všechny ty file, co tam máte, ty závislosti, a vlastně pomaličku je chroustá. A ten watch toho Broserify, co se teda jmenuje správně Watchify, tak, nebo ten balíček se tak jmenuje, tak on umí cacheovat, jak kdyby to, co už by si udělal, tak on znovu jak kdyby nekompiluje, takže on vám vždycky přehrává tu aktuální změnu a proto je daleko rychlejší. Ten tak se dokonce i s celou jQuery, on tady můžu ukázat, se staví prostě během asi půl sekundy. Jo. Tady mám tu taková služka. Tady uložím. A teď vidíte, hnedka prostě jak jsem to uložil, tak už mám sestavený app.js. Jo, fakt to byla půl sekunda. A teďka, když se budeme podívat do toho vyhoděného JavaScriptu, tak prostě to je peklo, jo. Tam je prostě hromadě x milionů tisíc řádků, celá jQuery, jo. Fakt je tam asi 15 tisíc řádků a bylo to během vteřiny. Je to fakt moc, strašně mocný nástroj, to budu se dívat. A to je asi všechno. Jsem vám chtěl tak nějak ukázat. Určitě doporučuji, pokud nepoužíváte Ubuntu, určitě používejte, nebo dá teda, pokud se na to bude dívat někdo, tak by mě nezajtoval. Určitě doporučuji Bower, ten prostě úplně kompromisně na ty fronty, pokud jste frontend děláci, tak na balíčky je to hodně mocný nástroj. Sám jsem tomu nevěřil, dlouho jsem se vpěcal do toho, abych to do toho svého procesu nějakým způsobem dostal. Až jsem to udělal, tak jsem zjistil, že to bylo nejlepší rozhodnutí, který jsem mohl udělat. A určitě doporučuji, pokud víte víc JavaScriptu, děláte aplikace, no, tak určitě doporučuji Broserify, protože bez toho se prostě neobejde. Tak všechno, děkuji za pozornost.